Je to jen malé mávnutí, ale startuje jim velký Dakar. Nejnáročnější motoristický závod světa. Brzdi! Ty vole! Právě tady začíná jedno velké dobrodružství, které bude sledovat celý svět. Závod na hranici lidských i technických možností. Tomuhle všemu předchází úsilí, které je ale neméně obrovské a přesto se odehraje téměř bez diváků. Jsme v Buenos Aires. Po měsíci na moři sem z Francie dopluli oba závodní speciály spolu s celým doprovodem. Je týden do startu a polovina týmu má za úkol připravit auta a zázemí, než dorazí piloti. Autobusem z letiště vyrážíme do půjčovny karavanů, které budou součástí naší dakarské výpravy. Teprve s nimi, trošku namačkaní, se vydáváme pro závodní auta do přístavu. Vítě od závodňáku Kolomejze. Máme to jeden proto. Auta strávila měsíc na moři. Jsou trochu nasolená, ale zdá se, že bez úhony. Všechny nám chytli. Máme to tady nachystaný. Uděláme pár technických věcí, které potřebujeme udělat na cestu a můžeme vyrazit 1200 km do startu. Čeká nás přejezd dlouhý asi jako cesta z Prahy do Londýna. Dva závodní speciály, tři doprovodné kamiony, dvě obytné dodávky, novinářské a satelitní auto. Vyrážíme na sever, nezáživnou rovinatou krajinou severní Argentiny. Zhruba v polovině cesty se na přívěsu střídají speciály, aby se oba vyzkoušeli v provozu. Čím blíž jsme hranic Paraguají, tím přibývá policejních kontrol. Vše vrcholí na hranicích, kde už je znát, že se chystá něco velkého. Projíždíme s policejním doprovodem. Třetí ráno se probouzíme v prvním bivaku dakarské rally a z letiště přijíždí druhá část týmu. Jsme komplet. 31 lidí začíná roztáčet kolotoč příprav. V posádkách je povinnost mít nějakých 5 litrů na každou osobu. Plus jsou tady ty kyslíkové bomby. Kontrolujte si to, v každém autě je pro úplně fakt případ, že tam někdo už kolabuje. Na Dakaru každý ten jednotlivec má svoji funkci. Tam je strašně důležitý, že my se snažíme i ty lidi vybírat tak, aby s náma jeli v podstatě osobnosti, které dokážou fungovat jak v týmu, ale tak jednotlivě. Protože na tom Dakaru je nejdražší komodita čas. Parta mechaniků začíná ladit poslední věci. Těmhle klukům začíná opravdu dlouhá šichta, plná prodělých nocí bez ohledu na počasí či nadmořskou výšku. Pilot Martin Kolomý před lety vzešel právě ze jejich řad. Jsem začal jako mechoš, pak jsem další ročník jel rychlou asistenci. To zjistili, že je nesmysl, protože jsem začal ujíždět i těm závodním kamionům, pro kterou jsem měl rychlou asistenci. A od té doby jsem motám vlastně v závodních autech. Jeho týmový kolega je Aleš Loprajs, synovec šestinásobného vítěze Dakaru Karla, se kterým se poprvé svezl v závodní Tatře v 7 letech. Od svých 10 let nechyběl jako divák na žádném Dakaru, díval se a učil. A nakonec si sedl sám za volant. Já jsem vždycky říkal potom, jak jsem se poprvé svezl s kamionem, že s tímto na Dakar nikdy nepojedu. K tomu došlo a dneska jsem za to rád, protože mi to přineslo neskutečně mnoho adrenalinových zážitků, bez kterých dneska momentálně nedokážu žít. Je to trochu zvláštní vidět tisíci koňové speciály v hustém provozu paraguajské metropole. Dnes si vyrazíme na venkov, kde nás čeká shakedown. To není jakoby o tom, aby se auto nějakým způsobem hodně ničilo, hodně testovalo, akorát aby se vyzkoušely věci, které jsou bezprostředně důležitý k závodu, znamená, jestli auto zatáčí, brzdí, jestli řadí, jestli je stabilní. Následuje závod o razítka. Tady jsou všechny razítka, čím jsme prošli v Leavru a musíme projít vším, aby jsme získali všechny razítka. Pak přicházejí technické přejímky. Kontroluje se vše, od váhy kamionu až po nehořlavé spotky jezdců. V obou Tatrách nechybí i plyšové talismany, které komisařům ale nevadí.
Nechci říct, že by byl v tomto pověrčivý, ale prostě říkám si, když už to ti lidé mi z nějakého důvodu dali, tak to musí jet se mnou. Takže mám dneska plné auto různých zvířátek, za vším je osobní příběh. Když je vše hotovo, odjíždějí auta na uzavřené parkoviště, kde zůstanou až do startu. Teď zbývá už jen oslavit Silvestra. Tak čau! Usedáme k jednomu stolu s dalším českým týmem. Modří a červený pospolu. Ale brzy je znát, že jsme na závodě a všichni raději šetří síly. Je pár minut po půlnoci a tady v bivaku panuje téměř naprosto ticho. Atmosféra housne. Představení posádek je velkou atrakcí. Dorazil snad celý Asunción. Obava před startem není skoro žádná. Je důležitý být zdravý. Tím, že už jsme pár soutěží absolvovali, tak ani tak už se ztratila i ta nervozita. Takže já to beru jako každý jiný závod. Jaký máte pocity před startem? Jako před startem. Jo. Už chybí jenom zívání. Já si myslím, že dneska docela dobrý, akorát, že to udělali moc krát. Já vyrážím na letiště a zpět domů, ale pro ostatní všechno teprve začíná. Boj s únavou, s nadmořskou výškou i boj s technikou. Trhnem kůrem řízení. Doprava, doprava. To nejde doprava, vole oči. Začíná jedno báječné šílenství. Začíná Dakar.